tomu já k tomu nemám moc co dodat, já nevím. To je prostě, je to biznis teďkon a já do toho nemám ani co říct, takže záleží jenom na tom, jak se rozhodne náš tým a jak někdo bude chtít. No, uvidíme. Já jsem v situaci, kdy prostě s Phoenix se mnou nejedná, takže já čekám, jestli se mnou začnou jednat nebo ne. Když ne, tak nebude nic jiného zbývat, no, než jít do free agency. Koho by to neotrovalo? Já se snažím zůstat zdravý a myslím si, že letos je to docela dobrý zatím. Jsem tam ztratil pár zápasů, ale teď se cítím dobře, takže já doufám, že to vydrží a bude hrát celou sezonu. Dobře, my jsme spolu hráli už jsem před těma lety, než odešel. Hráli jsme spolu nějakých 6 let. To si pak člověk, když se daří, tak se ten na sebe zvyknou a já jsem rád, že zpátky hrajeme spolu. Radimovi se moc daří a je tady spokojený, takže doufám, že nám to vydrží. Tak samozřejmě lepší hrát o Stanley Cup, že jo? To je vždycky ta hlavní meta, kterou chce každý tým dosáhnout a teď my jsme tady bohužel ve fázi, kdy se obměňuje kádr, chtějí hrát s mladejma, takže já se s tím to se musím srovnat, takhle to prostě je a musím se snažit být dobrý lídr.